Jop. Máš to máš whisky v kuda? I love you. It's good. Marry me, yeah, too late. You already did. Právě. To je ale smutný spíš. Ježíš, nebuď fucked up, prosím tě, ty logo. Já nejsem fucked up, to Rabel je tady fucked up. Jo, ale proč je furt fucked up? Co jsem zas udělal? Ty nic, připadáš nám fucked up. Ty logo, aby ženská, tak tě asi fucked up. To je strajko, jak jsem tě včera zabil věci, máš nahoře v bedně v domě. Já ti večer říkám, fakt Rabel, aby ženská, tak už jenom je tady z milosti fakt ojedu, abys byl trošku normálnější, to je hrozné, opravdu. Rabel? Ztratili jsme Rabla, lidi. To je špatné, člověče. Čo? Zkus oživovací metodu, člověče. Ne, zkusíte. Jak to funguje oživovací metoda? To nechceš vědět, strajku nechceš. Jsem jedno viděl, člověče, dobíneš mají fen raz, dva, tři, bum, a pumpuješ mu dík. Tak nějak. Právě jasný, jako. A už mu ho pumpuješ, no máš. Let's pump it up, good. Jo no, we're losing him, bum, pump more. Lie. Tak máš ale pojď něco dělat pro boha, jako tady čurákem barák máme hotový, ale to je holobit, you know. Musíš koupit nábytek VK a stuff like this. Tak, jo to mě prosím, co máme teda dělat, aby jsme byli užiteční pro vás? Najdi diamanty. OK, my friend, take your pickaxe and find the diamanty, you hear me? Derb, herb. Spíš mě řekněte, až bude noc a pojďme lovit endermeni, slendermeni. To je dobré, k čemu? Potřebuješ z nich jejich koule. Jo, a k čemu jsou dobré ty koule? S nima potom můžeš najít draka. Nice, let's go find that enderman, then kill him with the koule. Jo, ono ti to vlastně ukazuje směrem... No právě, a problém je, že jich potřebuješ při nejmenším 12. Tak lidi, pojďme hantit slendermana, my friend, where the fuck are you, bitch? Už funguje žrable, co se stalo? Skype se tady nějak rozhodl, že nebude. Tak to není nic netradičního. Ok, my friend, jestli jdeme na lov teďka, lovit čury mrdě špinavé. Jdeš s náma? Co já tak ulovím, tyjo, ze svou sekirkou, ne? My friend, máme sekirku, na něho 4 kurva kurva jednomu. Dřevo, divoký dřevo, v lese. Jdi do prdele, musíme zabít my friend, normálně 5 tady. To mají na Moravě. My friend, pokážeš 5 stromů a pak dostaneš predator mysl, víš, jak tady to je ten, no, point který, kur. Kde jsi, my friend, kurva fix, I want to fight that slenderman, you know. Come on. Bobizdu, kde jsi? Jako ty teď nemluvíš nebo co? Ne, nemá tě rád. I'm everywhere and everything you see is my dick. No to je, okay. To je amazing, my friend, ale kde jsi ty? Come on, to fight with me. Tož co zase děláš, kurva, fakt, kde jsi, už tell me. My friend, dělám plot, vyběžte tím ani, já dostavím barák. Dobře, OK. A hello, Rabličko, začalo... Nemůžu hladit bez zostaveného baráku, you know? Viděl jsi to mečově, že Rabel se připojil, začalo chcát normálně, to je hrozné znamení. To je špatné znamení, přesně. Měli bychom si uříznout všetci dík. Yep. Já vidím kostlivku. To má taková ta, tu, my hledáme tu piču, co jí svítí oči, že? Mhm, takový ten vysoký černoch. Jo, a kde jste vy? Rabel, čau, no. Já jsem u nás dole kopu tady džuznu do země, protože můžu, protože jsem svobodný člověk. OK. Kde mám sakra to brnění v pekle, že? Not amazing. Jo, ty jsi to tam o tomto dění potom nevzal, jo? No, by já jsem už nestihal zpátky do pekla, protože tam nechtěli, řekli takového smrt tady nechceme, get the fuck out. Tak jsou tady zpátky na zemi a děsím vás do konce života. To se máme. I know, I'm amazing. Nope. Yep, I am. I'm sexy, I know it. Mm-hmm. Tak kde jste, kdo? Dable, pojď lovit endermeny, kurma. OK. Budu ale až v noci. Však jsme v noci, jo? Tak ale bacha, povnu tě rychle, potřebuješ ten armor, povnu tě asi na dvě rány, když nemáš armor. Já mám železný. No já mám dick, tak to je amazing. Já mám, mě chrání moje sexiness, you know, my beautiful dick a everything else. Já mám zase lagy, takže to se vyrovná. OK. Takže umřete oba, ztratíte všechny dny. Jo. Já skoro nic stejně nemám. Já jsem si nevzal trošku chleba a brudur. Pojď Rabličko, jdeme. Ježišo, my nemáme žádné jídlo. No u nás strajku v bedně najdeš, u nás v bedně bude jako nasráno, my jsme toho přinesli hodně s Rablem. Rablička má ty vogo to bílé kamo, to je super. Tak já zde malinko vypůjčím, můžu? Manifest, no, my si tam toho jako nasráno. Tak máme u nás krabici 50 stejků, ty hovado. Asi v peci budeme mít. Myslím, že jsem to dal píct. My friend, čak, tam je 50 stejků, fakt co řešíš? Já se podívám, jestli to máme nebo ne, já ti nevím, že ti můžu věřit, my friend. Ne, nemůžeš. Rable, proč stojíš na místě? Protože mi padá Minecraft téměř. Přijď si něco, padá Minecraft. OK.
No, přesně co padá antena, že já přímo na mého frienda spadla, to bylo nejlepší. Já, Buďku, ty laguješ. Nějak to nejsou monstra. Nekecej. Don't you be fucked up. Furt nic. No, ovečka, ty vogo, pojďme ho omrdat. Zaptej, budeme potřebovat vlnu na postele, který nemáme no, dlouho z nějakou důvodu. Tak jo. Rablo za tebou killstreak a vouk. Rablo za tebou killstreak. Jo. Ovečka mám teda od to jo, ovl. Ano, vol se. Ty vole, mě vybuchla ta sekira v ruce, kurve, no tak teďka můžu na ten pickaxe proti tomu vepříkovi, to je super. Ach jo. Tak Enderman, nebuď milostivý jako a nech se zabít, prosím tě. Slenderman. Někdo tam z vás umírá. No, však testa. Já mám z toho healthu. No, já už budu to žrádlo taky potřebovat. To máme, mám u sebe jeden steak, would you like a steak? Bitch. Bitch. Klofe, odlákej toho creepera tím, že na tebe okay. Vybouchne. Dobře, creeper, ty píčo, vykuř si. Začal na mě šumět, ty vole, normální ten člověk. A ještě to bylo ode mě utíkat, že normální ten blok, já jsem se teďka ztratil komplet, děkuju. Sefon. To je idiot, ty vole. Tož, no, hur, verde fakáru teda. Ježiško, to je... Jakou má Minecraft Wikipedii? Minecraftwiki.com. Nebo to jsem napsal, je tady nějaká nebo to prostě napiš adverse. Do Google. Tak tečka net, napiš Minecraftwiki do Google, no. Co tam hledáš, co potřebuješ, jak se co craftí? No, samozřejmě. Takže tak já ti pošlu přímo odkaz. A myslím, že už snad mám... Nemám. No tak ulovili jsme dneska velké hovno, protože... Víč. Jo, nemám, no, takže potřebuji odkaz od tebe. Mhm. Vlastně do Steamu nebo někam, hlavně ne do chatu do Minecraftu, protože tam já to neskopíru z toho. Stačí na to, jenom na to klikni, ono se ti to otevře. No, jak na to mám kliknout? Zmačni tečko. Používá se k tomu mainstrajku. O co jsme přišli? Já nevím, já jsem v baráku, já nevím, co se stalo ani. No, I don't know anything, tu jako jo, děkuji to, Vítko, to je ono. Enderman jako odpálili nám něco z Lumu, Rable? Já se podívám. Vypadá to, že ne. Jo. No, ten strom tady, co byl u baráku. Kdo tady je? A barák samotný to přežil. Co budeme dělat bez toho stromu, ale? Mám tu vlnu skurvenou, anything else? Kolik máš? Dvě. To nestačí. Nestačí, já je tam pavouk, takže bacha, je tam pavouk. To ok, I can die anyway. Říkali, že stačí nebo nestačí? Ne, potřebujeme 4x3. To je strašně těžká matematika. Tak jo, no, 4x3, takže 9, Wolfe. Když má dělám si prdel, ne pro boha, ach jo, to je hrozné. Člověk si dělá sebe retarda, ne, to nevím, žerou, to je u tebe se, Wolfe, ale nikdy neví, to je ten problém. Ježíš, Mara, děkuji, ano, za podporu Wolfe, tady. No, Wolfe, naopak, u tebe se vždycky ví. Rabličko, kdybys radši nečurákoval píčoviny a zabil toho Endermana, ty bogo, že? Teď tady zrovna jeden je, ale zmizel. No tak ho odvěř, ty bogo. Protože prší, oni budou mizet. A bacha, máme před domem creepera. Tak my friend, jako, já nevím, co mám dělat, tel mi, poraď mi. Co? No, co mám dělat, mě řekni, abych tady jako mohl zabít píčusa, který tady teď mizí, tož jako řekni, co mám dělat, prosím, tel. What should I do, jako, ne, poraď. Teďka se o to ani nesnažte, když prší, oni je nevylezou. I love this. It's amazing, you know. A teď poměrně nějaké psí hovno tady chodí se na 4 nožičkách, kurva, táhně ode mě čuráku. Děkuji. Že to jsou hovna tady, my friend. Až nemáme žádné zbraně, co budeme dělat, tell me. Uděláme, až se znormalizuju, udělám barák, nebo ani to ne, já myslím, až bude ráno, kdy vylezu ven a udělám nějaký zbraně, protože opravdu nemáme nic a to není dobré. Právě, já mám tady jako krásný veliký mafion, ale holobit, nic tady v něm nemáme užitečného, you know? Já vím, božinku, you know. Ale navíc ten barák je podle něj mají fan pro dva lidi docela veliký, ty bohu. Kdybychom tady měli nějaké party, tak neřeknu, jo, ale dva lidi, to je člověče, jsme to přehnali, myslím, z velikosti. Fakt, že jo. Tak strajk si musí vykompenzovat kok, že jo, takže. Dobře, mají fan. Problém neumře. Jo. My tě máme rádi a nechceme, aby zemřel. Ok. Kruci. Asi chcípnu v půlce lagu něčeho. Já slyším hry. Tebe, no. Tak ne, tak jsem se ještě stihl.
to byla kvalitně naprogramovaná videohra. Jo, nočem kvalitní. Mm-hmm. Moč? Oboj. My friend, give me some head soup. Z noč na moči. Mhm. To mi bouřka nebo na mě dofuní do mikrofonu? Nejspíš bude bouřka. Okej. Tak. Jestli přišlo, tak je šance, že bude bouřka. Zombík mě mám zabil vejcem, takže to je takový jako... Potom budu jednoho dne vyprávět dětem. Dobře, Rabličko, tak jo, to je 15 story fakt. Au. Bad story. A pak je normální. My friend, is this good? Co? No, Stairway to Peace of Crap, epické, my friend, now jako what? Amazing, ale my friend, jako co tady máme teďka, tell me. Já nevím, tobě se to fakt nelíbí, jako. No, I like this, ale jako říkám, co tady dáme, tell me, jako, abych tady šel nějaké stěny nebo něco. Já vymyslím nějaký nábytek, já se budem do toho crafting, ne, jenom pojďme si zvládnout craftit všechno, jako. Come on, já mám lepší nábytek. No, to musíš spíš improvizat, no, třeba ze schodu můžeš udělat stolky a tak. Z ceduly tak uděláš opirátka na židli. My friend, tady mě udělej 60 teda židlí. Tady jeden pultík a tady budu ty vogo vyřovat nějaké sračky ty vogo a bude to skvělé, co ty na to. Tady nahoře bude ty vogo ten sál ty vogo tady propagační a dole bude naše bydlení. Sounds good? Sounds good to me. Nice. Tak, let's build this shit. Budem tady naši 5-minutovou říši. Wolfe, nechci slyšet o něčem, co má společného s tebou a 5 minutama. Jsi fakt nechutný. Ale Rable, vlastně tajně i chceš. OK. Vám zapomněl time there was only was crafting heads and he traded for heads in 5 minutes, tada. Wolfe držu. OK. Nebude Rable. To je asi pravda. Že mě Rabličko uplatit hetama ty vogo nebo něčím, co je trade, bro, děkuji. Jo, mám ty vogo, teďka mám na 15 dní zakázaný trading, dobré, co? Proč, jak jsem si tomu vypínal s tým trading guard, tak víš, jak to je teďka ochrana proti hacku. Víš, jak když takový vypne, tak aby, kdyby někdo nahackoval, tak máš jakože 15 dní, aby nemohl tradit žádné píčovi. No hele, co budeš dělat? No já nevím, člověče, to je na píču. Nebude tradit. Právě. Tak stejně netradím teďka, ale kdyby někdo z vás chtěl free stuff, tak bych si něco vzal a nemůžu teďka tradit. To je úplně na píču. To platí na takový inventáře, já jsem myslel, že to platí jenom na hry. Ne. Na všecko. A když nemáš, co? Kok. No větrám. Ježiš, dobře, no, hur, bože. Hur. Ano, dám si, děkuji. Zavírám, děkuji. Říkám, no, když nemáš zaplý Steam Guard, tak ti to nenechá tradit vůbec. Hm. Je super, no, nemůžu teďka skamovat malé děti. Co budeš dělat? Ani kdyby chtěl. A ty určitě chceš. Tam někdo sere, nebo ty logo, to je nějaký hluk v dálce? Tady v tom Minecraftu. Někdo sere, je to hluk v dálce. Wolfe, nežer. Já žežeru, děláš si prdel, to zase Rable dělá pičoviny. Já rozhodně teďka ne. Rable, nauč se prosím tě jest, to je fakt hrozné, jak mlaskáš. Wolfe, nežer, tam Rabla. No, I know, I'm eating his... jo. Wolfe, go eat dicks. Eat a bag of dicks. Dobře, dobře. Now, my friend, what are you doing? Já studuju ty crafting recipe, ty my friend, jako... Klid, to chce klid a... Jo, ale já bych spíš radši bych nasbíral ty bobo Slendermany a dostal bych dick a mohl bych vycraftit toho draka. Dostal bys dick, no, my friend. Nebo sbíráš Slendermany? Jo. Fuck me. Mám už velkou sbírku. A máš i fialovýho, vzácnýho? Takže si koupit tuto k Mancosteru paint a obarvit si ho. Tady je hora prasat. OK. Já jsem se dostal nahoru a je tady na ní na vrcholku asi 10 prasat. Jo, ne, to zabe byl nějaký parlament, víš jak náš, tam je taky plno prasat. Ano, děkuji. Ano. Ale myslím, že moc nahlas, protože my jsme ti špatní. My jsme vlastně ti rozvračeči, že tady ty vogo toho státu. Tady ničíme stát chudáček. A na Battlefieldu to dojde trénem teroristické útoky tady. Jo, přesně. Tam trénujeme... Víš co, máš nainstalovaný Battlefield 3, 20 let ve vězení. Jo, to je super, no. A kdybys ty vogo třeba vyvraždil cigánskou vesničku, tak ti dají ty vogo jenom 3 roky za vraždu. To je nejlepší. Právěž ne, protože tě za... Ne, to bych dostal, myslím, že ribony ty vogo nějaké, mají v Battlefieldu a medaile. Jako, who do you go, you are hero of Madarasha tady.
Když bys vyvraždil vesničku Cikán, tak by po tobě šla pýta jenom. A tak by se ty vůbec takhle do Španělska přidal by se k tětě. A tam by nikdo nepoznal určitě. No. Máš ten vody fakt heavy udána. Nechutná cedula, you know to. Můžeš mít cedulu, ale s tím nápisem. Problém, můžu mít taky cedulu. Dobře. Jo. To bylo nechutný, my friend. A co tam bylo napsané teda podle tebe? To bylo buzerantu, ne? Před ještě furt. Si vytírejte podle. Jo. Cože? Jako... Cože? Nevím, kdo tam napsal, ale jako ne. Já jsem myslel, že tam bylo právě to, víš, co jsem tam psal včera, jako to hurdur, Raus a cigáni, hurdur a Kalousek Saxe, jako to jsem myslel, že tam ne, je. Ne, to by to je dovolené, ale no, jako... A co tam teda bylo, mě pro boha, nechápu. Teď jsem ti to řekl. Bod, vytír... Bod. Ano. Cože? Rable. Já jsem to nebyl. Ano, včera samozřejmě taky nebyl, včera tam napsal dvou buzerantů. Ale včera jsem to taky já nebyl, ty demente. Aha, to tady jsem vám říkal. Já jsem tam napsal to poprvé, co to bylo, já už si to ani taky nepamatuju. Ano, samozřejmě, nepamatuji si nic, Rable. Já jsem vám tam napsal poprvé Barabizna, to bylo všechno, pak už jsem tam, já do toho nehrabal. Tak a když to byla Barabizna, tak jako... Právě. Tak, co je tam? Tam máme to nikdo ani nevidí, dej to semka vedle dveří, you're crazy or what? Počkej, no toho testujeme. Zkus, já to vidím film úplně krásně plný, jako tam vidíš, ty to nevidíš, nebo co? Já to vidím, mě to nebyl by přečíst, že jako já nevím. Tak musíš si nastavit nejvíc vyšší detaily, my friend, řekni, že nerozjedeš Minecraft na max detaily. Já mám na malý, protože mě to přece padá, když dám na všem to padá. Protože je dobře naprogramovaná videohra. Ano. Tak to jenom zkus vyšší detaily na to, aby se mohl podívat. Proč je creeper, když už je den, ale se tady po povrchu, what the fuck? Creeper je nahoře. Ne? Ne. To je sakr. My friend, ještě by... Hurdle Zero Delta Zulu, jsi alive nebo ne? I am alive, soldier, I... Ty děvko jedna! Děkuji. Strojko, máme tě rádi. Tango Delta Zulu, hur. Hur. Tango Delta Zulu, máš propíchané to. Máš propíchané šípy, ty vogo v hlavě, v prdeli, ty jsi normálně jak go. Přestalo pršet, našel jsem asi 10 krav a našel jsem Krevis, ne jak tak to je. To je Ravin. To byl na vašem školním tomto výboru, ty vogo, jste našel 10 krav. Tak si Robin, musíš zapamatovat koordináty. Je, počkej, jak já ti řeknu, co zabiju ty krávy. Kurva, to je špatný čudný. Já jsem teďka někde úplně v hajzlu, asi nezapamatuju tady. X341 Z375, já napíšu do chatu. Naprogramuj to do Delphi, to bude lepší. Do Delfína? Tak mi to nenapadlo, vidíš to ještě od ryba Delfína, bys mohl zkusit rablo. Ježiš, kotky máš. Jau. Já pak jsem udělal tady filé. Co to je za... Wolfidlo, dělej nějakou práci, do it for me, děkuji. Já nevím, co mám dělat. Jo, Wolfe, nedostaneš na žera. Wolfe, nebuď k ničemu. Já se tady připomínám k cigánču, víš, tady v tomto Minecraftu. Tak dřevo nebo šutr, potřebuju šutr nebo dřevo. No tady točím, chodím čuráku, nic nedělám. No teďka vlastně chci dřevo na plot, máš, takže dřevo. Ale na plot nepotřebuješ dveře, no. Teda... Dřevo. Ty chceš jako někoho udělat dřevo a pak z něho dostat. Můžeš si udělat kamenej plu, tak jestli chceš. Já vím, tak já jsem chtěl já chci udělat dřevěný, protože... Ne, můžeš si udělat hezký kamenej, když dáš řádky šutru nad sebe. Tak mě dej, my friend, give me that fucking jako sekera. No jo, a ty zase nemáš žádný tools, protože nemáš žádný tools. No, because you didn't make me some, jako you know. Teď jsem ti dělal x stovek, tak... My friend, jsme spotřeboval, že jsi taky donesl tunu piča kameň a tunu hoven. Jo, kde jsi? A tunu hoven. My friend, kde jsi potra ke mně. Děkuji, hrajkům. Dobrý vědět. Čup. My friend, spadlo ti na hlavu. Takže nejdřív chceš, nejdřív máš... Sekira. Nejdřív šutr chcu teda. Jo, šutry, dobře, tak můj. Na nářadě chcu nejdřív šutr, takže teda nejdřív říká šutr. Tenhle zasraný svět je plný spawnerů. OK, good to know. Tento svět je hlavně plné kreténů a retardů. My friend, co vás? You don't fucking bullshit me. Rabičko, nesměj se, nebo umřeš. Jo. Umře i tak, jako. No jo, ale you know, he can die... ...to, later. Hordurve, když mě dá hety, jo, no, já dokážu prostě překecat i smrtku, ty vogo. Jo? No bá. Let's find out. Dobře, máš, takže by našel ten...